Čustáři, tady Žaludce. Já vás vítám u dalšího dílu Budget balíku z Rise of Shadows. Dneska se podíváme velice překvapivě na Variora. Je to opravdu jako těžký překvapení, protože a když typicky potkáváte Variora, tak buď to je to těžký kontrol, nebo je to Boom Varior, což věřím tomu, že je balík, který potkáváte jako neustále na ledru. Ale tahleta verze tak stojí dohromady asi něco jako 2k dustu, což byste měli bez problémů jako nafarmit. A ten balík je opravdu těžký překvapení. Což je jedna z věcí, kterou budete využívat. Jak to funguje? Funguje to tak, že vy se snažíte držet velice jakoby rychlej agresivní stůl s nějakýma kartama, který znáte. Jsou to mechové, jako je třeba Galvanizer, Mecharů a potom nějaký stálece, jako je třeba Frotting Berserker. Ale kromě toho tam hrajete pár novinek, jako je třeba Clockwork Goblin, což si ukázalo jako celkem rozumný trojdrop. A ten trojdrop nám výborně zapadá do strategie, která je následující. Vy položíte nějaký jednodrop, pokud ho máte, potom položíte buď to zbraň nebo dvojdrop, pak položíte trojdrop, potom v úplně ideálním případě tak budete chtít zahrát třeba Corcoran Elitu a jít do Facey, a potom v pátém kole by už jste měli mít úplně ideálně na ruce Arcanite Reaper, takže zaútočíte Reaperem a protivníka prostě a jednoduše doděláte tu zbraní. Je to balík, který je samozřejmě hodně neodolný, bych jako řekl, proti úzám a podobným hovadinám. Nicméně ten balík strašně využívá toho momentu překvapení, že vy standardně, když hrajete proti Variorovi, tak třeba zvoliginujete do kontrolnějších karet, protože jako tušíte, co to zase bude dít. Třeba nevím, šamán by klidně mohl tady zvoliginovat do Hagáty a podobně. No a teďko najednou, když protivník nemá první cykla co dělat, tak vy ho prostě zabijete. Doporučuji zkusit, pokud na to máte dust, je to strašná sranda. A doufám, že vám to bude fungovat. Versus Valera. Watch your back. Victory. Aha, počkej. Jo, není, je to za víc dustu. Je to za víc, omlouvám se. Tak to je třeba 2k, no, prostě tak to si máte všichni. Tak necháme si Clockworka. Teďko ho zmateme tím, že hrajeme Boom Warrior, on to pak vzdá. Happy Noble Garden. Já mám ani 500 dustu, tak to nafarmíš. To víš, no, kdybych tady chtěl katovat nějaký rare z toho balíku, tak bych možná vykatoval toho Galvanizera, ale... Pak už je to jako fakt docela těžký teda něco vymyslet. Elity jsou základ, Mortály bych možná hrál i klidně dva, Reaper je taky základ, Vargýr je C-čko, tuším. Kupertyl jak C-čko. No, tohle bych chtěl zkusit jako no. So many options. Nejlepší hrát Mech Huntera? No tak určitě by to mohlo být lepší, pokud máš ten balík jako full. Protože Mech Hunter tak má tohle zajímavá situace, ty jo. Tak dáme Berserkera určitě. A Mech Hunter bude určitě lepší v tom, že tam máš ty medvědy, ty tři trojky, které ti hledají další mechy. A to je strašně dobrý minion, který ti vlastně dělá to samé, co dělá Angle a Underbelly Angler v Murlocích, kdy ti hledá další a další miniony na stůl, jo. Což je fakt dobrý. OK, to je docela jako hate, těžkej. No, jako tady nám je tohoto vlastně úplně jedno. Protože my někdy co děláme, tak je to, že prostě tlačíme. Takže to je trade, elita, jdeme face, potom hrajeme Reaper, pak si připravíme impostora do Heroic Strikeu a jdeme zase znovu face. Zrovna Roguna je třeba docela ideální matchup, pokud tam nehraje ty, že Vendetty. Vendetta tam strašně nám nepomůže. Ale zase jako brzo zjistíme.
No a jdem. Face face. A let's go. Dostává nějaká karta nerf v blízké budoucnosti? To nikdo jako neví. Věřím tomu, že doktor Bumbica mohl jít do Hall of Fame. Podle mě nerf nepotřebuje, pokud půjde do Hall of Fame. Takový je můj aktuální názor. Tak, a teď máme několik možností. Buď to můžete dát impostora a rubra, a nebo dáme prostě Reapera a půjdeme face. A protože strategie tohoto toho balíku je jít face. Tak půjdeme jako face. Další kolo zahrajeme tohleto a tohleto a pak to zmagnetizujeme. Pokud by to bylo náhodou jako extrémně potřeba. Dneska je ten stream nějaký hrozně edukativní. Aha. No to je skvělý, protože on ztrácí tempo. No a teďka prostě pro nás úplně ideální situace. Dokonce nám přišel upgrade, takže my jako zase vyplníme tu monakřivku, takže dáme upgrade. Dáme tady Roovera a dáme Cupertaila. A dáme opět face. No, měli bychom je aktuálně úplně jako v pohodě asi. No. A tady je mega vtipný ten Cupertail Impostor, protože on jako nemůže jakoby zmrazit, nebo s ním nic udělat. Tak může akorát doufat to, že já ho nezmagnetizuju. A když teďka mě třeba zmrazil face, tak já pořád můžu celkem bez problému vyhrát na to, jestli to jako líznu. Ten jeden damage navíc někde, jo. Tak, nemáme to, což je ta hrozná smůla, ale můžeme klidu jako pokračovat. Takže můžeme jít face, dáme abilitu, dáme teďko klidně asi toho galvanizera, protože pořád je to mech, který on se musí zbavit. A pokud jako nemá nějaký trapný ty vole frostbolt, tak bychom to měli zvládnout. Ježiš. OK. Dobrý, v pořádku. Jo a replace, jasně. A tohle to teda sice má rush, ale je to jenom 2-5, že? No. Tak, tohle teda bylo docela close. Tak, vidíte ty tredy, OK. Tak zatím to je v pohodě, tak se vám jdeme teda pokračovat dál, kolik tady těch questů normálně je. Byli by varioři pořád tier 1 bez doktora Booma bez hrginy? Ano. Úplně bez problémů podle mě. Ale já ty data nemám prostě, jako teďko třetí nejlepší balík na metě aktuálně je kontrolní varior. Pardon, třetí, šestý. Takže i opečkej kecám, boom varior je třetí, ale to není legenda. Takže asi šestý je kontrolní varior. Takže možná, že nakonec třeba bude zajímavý, že budeme potkat sami druidy. Myslím si, že je možná ještě celkem brzo mluvit o těch nerfech, no. Možná. Haló? Může se prosím lagovat do hry? Prosím. Nemůžu. Dobře.
Let's do this again. Where have your journeys taken you? Čau, Maru, nech se zdá. Tak. Druhý pokus s tímhle tím balíkem schválně teda. Jsem teda extrémně zvědavý, jak to bude fungovat. Tak, opět Roguna, to je úplně perfektní. Opět náš jakoby nejlepší matchup, protože Roguna nemá žádný taunty a velice málo kde má nějaký léčení, tak nám to strašně pomáhá. Takže zahodíme, najdeme nějaký dvoj, troj dropy a měli bychom být úplně vyvolněný. Tohle je takový, no. Máme jako coin, takže jde to. Jistíme Twitchi, děkuji za svůj brácho. Děkuju. No a teďka tady máme několik dealů a jdeme rozhodně do nich, jo. Tohle to je dobrý drop ve druhém kole s coinou. Ale je to jediný mech, který máme na ruce. Takže si ho necháme do magnetizu. A hlavně ten berserker víte, co je schopný sám o sobě občas udělat. Takže dáme tady berserkera a jedem. Tak, no a v tenhle ten moment už má najednou teďko ta Roguna velký problém. Protože jak mysnul to kolo, kdy to mohlo zabít přes backstep agenta, tak já mu jako tady položím druhý frottinga. A teďko mu teda přeju jako hodně štěstí, no. Tak to já vážně chci jako vidět. Tak, Vagal Pika je pro něj opět úplně ideální teďko. Protože to ta vedenka neměla jak jinak vytradovat. No a ta jde o to, že my už na ruce máme dohranou tu hru. Takže to je Korkrona do Reaperu, Reaper do upgradeu, do Heroic Strikeu, do Clockworka. A máme vyhráno prostě, takže tady tohoto bylo úplně ukázkový, jo. Ten balík je hodně podobný tomu, jak se ten Face Warrior hrál vždycky. Ale kvůli tomu, že tam hrajete nějaký celkem dobrý jako trojdropy a nějaký mechy, tak je to najednou docela i konzistentní. A jenom je potom otázku, kolik potkáváte tauntů, jestli tam musíte hrát Spellbreakera jako jednoho nebo dva, nebo jestli tam třeba musíte hrát dvakrát Mortal Strike, že vy se tady rozbijete zbraní a potom dáte protivníkovi za šest, no. Jasně, takže je to normální Lucky Roguna. A vám bude jako tady hledat nějaký léčení ideálně. No a potom samozřejmě ta nejlepší věc, pokud máte, tak tady ty lídoje, že jo. Možná, že ještě vtipná věc je v tom, že budete teďko hrát ten balík, tak budou lidi muset přemýšlet nad tím, jestli to je Boom Warrior. A vy, protože jak hrajete agro, tak byste je mohli rozkrájet jako tak brzo, než si všimnou, proti čemu hrajou. Tak. Krásná interaktivní hra. Flash. Na 100% winrate s Warriorem funguje dobře.
No, takže, jakoby to chtěla ten list, no, jak už jsem říkal, možná, že byste tam mohli některý prostě, jakoby karty trochu přeházet, protože prostě třeba budete potkávat jiný balíky, ale jinak je to overall jakoby fakt úplně v pohodě.